Paní Helgo, mohla byste prosím začít vaší vzpomínkou? Jak jste poznala pana Machatého? Kdy to bylo? Při jaké příležitosti? Ano, pamatuji se přesně. Bylo to roku 1951 a byl tehdy masopust. Já se vypravila se svým známým v Mnichově ven do města na slavnost. A najednou v ruchu masopustního veselí nás uviděla dáma, jež doprovázela Machatého, mého průvodce, vyrazila radostně k němu a volala na něj: Člověče, to je skvělé, že tu také jsi. A objali se. A Machatý zůstal stát. Já zůstala stát. Machatý mě uviděl, šel ke mně a na to nikdy nezapomenu, měl takový výraz, jak to jen říct. V jeho očích bylo tolik žáru, tolik erotiky. Fascinoval mne od prvního okamžiku. A tu řekl: směl bych si s vámi zatančit? Bylo to úžasné. Takže jsme tančili a musím říci, že od tohoto momentu mne již nepustil. Skutečně mne ošarmil. Byl jako kouzelník, měl tak neskutečnou, ohromnou, magickou sílu. Zcela se mu propadla a nikdy jsem z toho již nevyšla. A tak tedy začala celá naše známost, přátelství a láska. Byl to muž, který okamžitě šel do všeho po hlavě. Když na to tak myslím, byl skvělý milenec, to tedy musím říci. A miloval ženy. Jakmile uviděl hezkou ženu, která třeba vstoupila do restaurace, skutečně si ji prohlédl. Takže jsem si musela zvyknout na to, že mám po boku muže, který neustále kouká po ženách a kouká tak, že jsem si pokaždé pomyslela: aj, aj, aj. To byl tedy začátek mého přátelství. A pak to pokračovalo dále. Až jednoho dne řekl: vezmeme se. Předtím se událo několik maličkostí, kdy jsem vlastně musela být tak trošku ostražitá, když například přistál kávový šálek na zdi. On byl tak plný elánu. Byl to člověk plný síly, energie. Muselo to z něj prostě ven. Takže jsem musela být i trochu opatrná. Zvažovala jsem, že bych si ho možná neměla brát, jelikož jsem byla velmi mladá, neměla jsem žádné velké zkušenosti s muži. On si mne skutečně zcela získal. A nejen to. Pokoušel se mne formovat. Musím říci, že díky válce jsem toho opravdu moc neznala. Tehdy téměř nic nebylo, především co se kultury týče. A tak, když najednou on začal o sobě vyprávět, velmi jsem je vnímala, přímo hltala. Byla jsem nadšená. Tolik jsem toho od něj získala. Přivedl mne k hudbě. Do sfér, kam jsem doposud nenalezla cestu, tedy ke klasické hudbě. Musím říci, že on byl od samého začátku tím, kdo mne formoval. Dalo mi to i trochu rebelství. Uvědomovala jsem si, že on mne někde uvnitř skutečně velmi ovlivnil.
Změnil. A teprve až dnes vím, jak dobré to bylo a jak dobrý tento muž pro mne byl v mém životě. Tolik mi toho dal. Udělal ze mě člověka. Tak to bylo ze soukromí Machatého. Jaký byl váš život zde v Německu? Co jste tehdy dělala? Kdy jste se vlastně dozvěděla, co je povolání Machatého a že je autorem legendárních filmů? Jak to vlastně tehdy všechno pokračovalo? Samozřejmě prostřednictvím společné známé, kterou jsem též znala, jsem se dozvěděla, kdo je Gustav Machatý. Matně jsem si vzpomínala, že jsem název Extáze již jako mladá dívka uviděla někde na nějakém filmovém plakátu, že film běžel a samozřejmě, že mě oslovil, to je jasné. Každá mladá dívka asi sněla o tom stát se herečkou, být známá. A tak jsem si i já pomyslela, že bych chtěla být herečkou. Ale díky válce jsem nikdy neměla příležitost se k tomuto cíli jakkoliv přiblížit. Nebyla tehdy žádná možnost. A tak jsem samozřejmě tiše doufala, že když jsem teď s Machatým, že by mi snad on mohl ukázat cestu, nebo mne nějakým způsobem podporovat. A musím říci, že to on také činil. Byl okamžitě nadšen, ale i hned mi také řekl, když se chceš stát herečkou, musíš se nejprve zříci nejrůznějších věcí. Například jsem tehdy dělala módní přehlídky, to mi hned řekl, tak to ne, na to zapomeň. To je něco úplně jiného a tyto modelkovské pohyby to v herectví vůbec nemůžeš upotřebit. A pak se mnou pracoval. To již bylo během našeho manželství. Napsal divadelní hru, která byla ostatně uvedena též v Praze. Byla tehdy přeložena do češtiny. Zde se jmenovala Etude im Mord. On mě tehdy nechal nastudovat jednu roli. Pracoval se mnou na ní a to také nikdy nezapomenu, když jsem vstoupila do dveří a otevřela pusu, zakřičel, pryč, pryč. Hned, když vejdeš, už máš špatný hlas. To nejsi ty. Du hast ja so wie du reinkommst, hast du schon eine falsche Stimme.